Národní obrození a buditelé. Část 16. Minulou část cyklu o českém národním obrození a buditelích jsem zakončil počátkem líčení osudu jedné z nejvíce diskutovaných osobností této doby, a to o Karlu Sabinovi. Na jeho osudu je zcela jasně vidět, že nikoli v každý, kdo se rve za dobrou věc a věnuje tomu ze sebe vše, je natolik silnou osobností, aby i přes své vlastní, ale i rodinné trable a velké potíže vydržel, neuhnul a nezradil. Na druhé straně je toto lidské selhání pochopitelné. Nestávalo se to jen v historii, děje se to i dnes, v době, kterou osobně nazývám druhým českým národním obrozením. Jsou i současní vlastenci. A Sabina Vlastenec bez pochyby byl, tomu nikdo neodpáře kteří pod nátlakem úřadů, ztráty zaměstnání a tím pádem ohrožení existence rodiny, zvláště jsou-li tam děti, raději své vlastenecké projevy zastaví, umlčí, aby neohrozili život svých dětí a celé rodiny. Na druhé straně byli již v 19. století lidé, například Karel Havlíček, kteří neuhnuli, vydrželi, ale také to šeredně odnesli. A tak se opět zaposlouchejte do životního příběhu Karla Sabiny. Minule jsem dospěl při líčení jeho života do doby, kdy ve Vídni, aby se uživil, psal do proněmeckého časopisu Der Adler. Karel Sabina jej redigoval a zpočátku skutečně psal tak, jak si jeho chlebodárce, jen připomenu, že se jmenoval Gross Hoffinger, přál. Jakmile se však zaběhl, začal v Adleru publikovat své liberální, až revoluční myšlenky v silně pro německých tvářích čtenářích časopisu často vyvolával obrovské pobouření. Přece jen nebyl až tak moc poslušný. Po roce jeho pobužování v článcích se jeho publicistická činnost roznesla do široké veřejnosti. Pro majitele to bylo dobré. List několikanásobně zvýšil distribuci, jelikož se mnohem více kupoval právě kvůli pobužujícímu Sabinovi. Pravdou je, že Sabinovi články byly velmi ostré, jenže se to doneslo až k ministru vnitra a policie, kterým byl v té době hrabě Josef Sedlnický a ten konal. Sabina byl zatčen, vyslýchán, donucen zastavit své přispívání do tohoto časopisu a nakonec byl z Vídně vyhozen, vy, vyobcován a přinucen se vrátit do prahy. A tam se náhle ocitl bez peněz a bez příjmu. A tak dělal všechno proto, aby si nějaké peníze vydělal. Vždyť jíst se přece musí denně. Kvůli příjmu stál u zrodu časopisu Ost und West, tedy Východ a Západ, v němž bojoval za slovanskou literaturu a uveřejňoval překlady slovanské prózy i poezie pod nadpisem Die Neue Bémische Literatur. Již znám, z názvu je zřejmé, že psal německy. Jelikož v té době, a my to již velmi dobře víme, většina české vzdělané společnosti hovořila německy a mnohdy ani rodilí Češi svou mateřštinu již neznali, psali brvní buditelé německy, aby i mezi touto vrstvou zbudili zájem o slovanství a češství. Proto Sabina přeložil do Němčiny například Kolárovi národní zpěvanky či Gogolův nos, a nebo dva zpěvy z máchových cikánů. V roce 1838 napsal do časopisu Ost und West článek s názvem Erwinderung, kterým ostře oponoval článku Adria, jenž hrubě hanobil český národ. A opět byl vyslíchán a perzekován rakouskou policií, tentokrát v podání českých policajtů. Národnostní boje v celé Evropě zaplály kolem roku 1845. Karel Sabina se v tomto roce stal členem tajného protirakouského demokraticko-revolučního hnutí Ripíl, které si zvolilo název podle irského vzoru. Tito ripílisté utvořili v roce 1848 stranu demokraticko-radikální, ovšem s určitým socialistickým podtextem. Celkově se stali jedněmi z prvních lidí v českých zemích, zemích hlásající Hlásající myšlenku uh, socialismu, ten byl pro kapitalisticko-feudální rakouský režim na nejvyšší míru nebezpečný. A proto hlasatele socialismu mnohem tvrději stíhali nežli obyčejné národovce a buditele. V onom revolučním roce 1848 se stal Karol Sabina jedním z hlavních revolučních organizátorů. Díky svým fantastickým řečnickým schopnostem se stal vůdčí osobností revolučního hnutí za svrhnutí absolutistického režimu v rakouském císařství. První jeho velký úspěch byl zaznamenán 11. března 1848 ve svatováclavských lázních, kde byl, hlavně jeho zásluhou, vytvořen svatováclavský později národní výbor, ve kterém také velmi dobře Sabina pracoval. Například při jedné ze schůzí tři hodiny z Patra líčil podrobně úspěch Vídeňské revoluce. Údajně měl plamený, sugestivní až démonický projev, kterým si dokázal získat lidové masy. V tomto roce se zásluhou revoluční vlny valící se Evropou uvolnila rakouská persekuce a uvolnila se i cenzura. A tak Sabina redigoval pražské noviny a včelu, přičemž oba časopisy byly silně radikalizované a jeho články působily jako forma protirakouského odboje. Tyto deníky vedl Sabina až do konce roku 1848, ovšem mimo období tří měsíců od konce června, kdy byl zatčen a po tři měsíce vězněn v hrozných podmínkách v bývalém klášteře svatého Jiří na Radčanech. Tady ho ale ještě nezlomili. Brzy po propuštění se právě on zasloužil o vznik nového národního listu Noviny Lípy Slovanské, který vydával nově založený spolek Slovanská Lípa, jeho členem byl Savina také. A byl to právě on, kdo tam zveřejnil Bakuninovu brožuru Hlas k Slovanům, která pomlouvala váhavé české poslance na říjském sněmu a opět na sebe upoutal velkou pozornost policie a úřadu. Sám Haviček Borovský mu přílišný radikalismus vyčítal. Karel Sabina byl totiž ze všech tehdejších osobností nejodvážnější a nejradikálnější. Koncem roku 1848 a počátkem roku 1849 byla Pražská revoluce potlačena a začala odveta. Policie se ho chtěla jednou provždy zbavit neboť byl pro rakouské mocnářství tím nejnebezpečnějším soupeřem. A také obvinila, že údajně nikdy se to neprokázalo a byla to jen zámínka. Takže měl Sabina údajně připravovat protirakouské ozbrojené spiknutí pod vlivem právě M.A. Bakunina. Byl 10. května 1849 zatčen a ve velmi tvrdé vyšetřovací vazbě strávil tři a půl roku. Tak dlouho justice čekala, aby proti němu zajistila důkazy a aby změkl. Nakonec byl odsouzen k trestu smrti oběšením, ale později mu byl trest zmírněn na 18 let vězení. Tento trest nastoupil a vykonával v Olomoucké věznici. Pobyt ve věznici byl pro něj velmi krutý a bolestný v prvních letech byl v jedné celé pouze s jedním Maďarem, mnohem fyzicky silnějším nežli on, a byl vystaven dennímu násilí, neboť zločinec Maďar mu nemohl zapomenout, že Sabina chtěl vystoupit z Rakouska Uherska. Až ke konci pobytu ve vězení se setkal v jedné větší cele s ostatními odsouzenými revol revolucionáři, pod Lipským a nebo Cimerem a dalšími. Z vězení byl propuštěn 27. června 1857. Většina politických vězňů byla tehdy omilostněna, takže si nemuseli odpíkat zbytek trestu. Jenomže se mezi tím politické poměry změnily. V těchto časech již revolucionáři nebyli v módě a v myslích veřejnosti také nebyli. Všeobecně lidu, tam v myslích lidu nebyli. A lidé si začali zvykat a pevně v nich uhnízdil absolutism. Sabina se odmítal povolit, podvolit a pokusil se obnovit svou literární činnost. Jenomže právě toho se rakouské úřady báli a tak před předčasným propuštěním z byl důrazně vyzván a také to musel podepsat, jinak by se ne, nedostal, že bez souhlasu policie nikdy nesmí nic vydat. Sabina nedbal. A tak byl v roce 1858 opět několik dní ve vězení. Po propuštění směřovala jeho literární činnost k popularizaci, tvorby Karla Hinka Máchy a od 60. let byl uznávaným libretistou. K tomu se ale ještě dostanu později. V roce 1861 pracoval v redakci Národních listů a v roce 1866 zastával funkci dramaturga v prozatímním divadle a nadále se věnoval svému řečnickému umění řečnil v mnoha dělnicních spolcích, v umělecké besedě, ale nezapomněl na své socialistické smýšlení, takže byl zván často mezi dělníky, kde se tato myšlenka velmi rozšiřovala. Byl velmi uznávaným, například byl vybrán, aby řečnil při položení základního kamene Národního divadla. Byl pozván a byla mu zaplacena cesta a pobyt v Kostnici, Kdy se konala slavnost na, počet Jana, na počest Jana Husa v roce 1868. A poté v roce 1871 redigoval časopis Slovan, Pak se ale najednou všechno zvrtlo. Vyplula na povrch jeho, jeho udavačská činnost. Budu o ní později také hovořit podrobněji. Po roce 1872 v Praze doslova živořil v obrovské chudově a osamělosti. V té době, pokud něco publikoval, Nikdy se nepodepisoval vlastním jménem, ale používal pseudonymy. V posledních letech života se neodvažoval ani vycházet ven, ve dne. Na procházky chodil pouze v noci a ještě většinou v přestrojení, neboť se bál pomsty lidí, protože se o jeho údavacké činnosti tehdy stále psalo. Všeobecně byl považován za zrádce národa a dokonce o něm tak psali i německé noviny. Dožil tak v osamocení, chudobě a bítě. V naprostém osamocení i 9. listopadu 1877 ve věku 63 let zemřel na celkové vyčerpání těla i duše, jak stálo v úmrtním listě. Na poslední rozloučení jej doprovázela jen hrstka socialisticko-demokratických dělníků. Jinak vůbec nikdo. Dokonce jeho hrob zůstal až do roku 1932 neoznačen. Ani ho rodiny život nebo žádnou procházkou sice žil s Němkou, pocházející se, žadce Josefinou Šenauerovou, s níž měl Eufrozinu, narozenou v roce 1844, ale o jejím dalším osudu se nic neví, a nikdy zemřela, a syna Aloize, narozeného roku 1846, s naprosto stejným osudem. Nic o něm nevím. Josefina si ho nikdy nevzala, Seznámili se u smíchovské podnikatelské rodiny Porthajmu, kde on byl vychovatelem a ona služebnou. Ale ani Josefina neměla lehký život. Sabina byl dlouhou ve vězení a ona se musela o sebe a děti postarat sama. Nikde však neexistují o jejím životě s jeho dětmi blížší záznamy. Podívejme se nyní na jeho dílo. Napsal mnoho novel, povídek a knih, dneska jsou už zapomenuty. Snad až na dvě. Tou první je novela Hrobník z roku 1837 a druhou je novela Oživené hroby z roku 1870, 70, což je jakýsi denník z vězení se silnými autobiografickými prvky. Napsal i čtyři divadelní hry, které se svého času hrájí v českých divadlech, ale Karel Sabina je dnešní veřejnosti znám jako skvělý libretista. Pro Karla Šebora napsal libreto Templáři na Moravě, to bylo v roce 1865, pro Bedřicha Smetanu braní boží v Čechách o rok později, tedy v roce 1866, a v témže roce pro Smetanu napsal své nejslavnější libreto Prodanou nevěstu. Za rok na to napsal pro Viléma Blotka další libreto ke známé opeře v studni, pro poměrně v současnosti neznámého autora Richarda Rozkošného, napsal v roce 1870 libreta k opeře Mikuláš, v témře roce libreto pro Zdeňka Fibika, Fibicha Bukovín a pro Karla Bendla libreto k opeře Starý ženich a opět pro Viléma Blotka ve stejném roce, tedy v roce 1870, napsal své poslední libreto Zítek. A teď se podíváme, jak to tedy bylo s tím jeho údavačstvím. Podívejme se na to. Abychom správně pochopili příčiny jeho udavačství a špiclování, musíme se ponořit hlouběji do jeho života a především povahy. Jak se mi říkal, že Sabina patřil k nejbojovnějším, nejradikálnějším, ale i nejstatečnějším vlastencům a buditelům. Proto si z nich také odseděl nejvíce let ve vězení. Co je však v případě jeho udávání nejdůležitější je jeho povaha byl totiž přes příliš volnomyšlenkářský, poživačný, ale hlavně rozhazovačný. Také se mi říkal, že měl rád bouřlivý a nevázaný život. Právě pro takovéto povahy se vžil pojem bohémský život. A tím bohémským životem žil právě Sabina. Také jsem říkal, že nedostudoval práva, v tom byla ale nevině. Pro nedostatek peněz, jelikož pokud nějaké vydělal, okamžitě rozházel po barech a s lehkými ženami, musel studium práv na dva roky přerušit. Prostě nebyl schopen platit školné. Po tyto dva roky pilně psal vlastenecké a řádně ostré články. Stal se členem kajetánského divadla, samozřejmě pod vedením Josefa Kajetána Tyla, a tím si zajistil pravidelný příjem. Jenomže pro svou publicistickou, novinářskou a redakční až přes příliš velkou ostrost když v té době pečlivě sledován policií. Dokonce na něj byl nasazen dlouhodobě speciální tajný agent. A když pak chtěl po dvou letech Sabina pokračovat ve studiu práv, nedostal od úřadu patřičné a tehdy nutné osvědčení o zachovalosti a bezúhonosti. A tak dostudovat nesměl. A nyní k jeho povaze. Jak je doloženo písemně, Sabinu přítel J.B. Pichl jednou popsal a tento dopis se zachoval, že když byl Sabina počátkem 40. let vychovatelem v rodině textilního továrníka Leopolda Porgese na Smíchově, v Porges, začal si poměr s tamní vychovatelkou a pokračoval v něm, i když později odešel. Jednou psal Pichl, přišel se slzami v očích k paní Porgesové a prosil jí, aby mu půjčila kočár, protože mu právě zemřela matka a musí na pohřeb. Kočár dostal. A on si v něm po Praze vyjel i se svou milenkou a jezdil s ním po různých barech. Kočár nevrátil v dohodnutou dobu, ani nemohl. Byl i s milenkou pořádně pod parou. A tak poslal sluha továrníka Zašel k Sabinům domů a s hrůzou hleděl na paní Sabinovou, jak v naprostém klidu a zdraví právě utírá nádobí. Velmi často, opět psal Pichl, si od známých a kamarádů půjčoval peníze. Ty rozházel a nevracel. Jednou byl dokonce odveden na pražské hejtmanství, protože si od spolubydlícího vypůjčil kabát za dvanáct zlatých a nevrátil ho. On ho totiž prodal zájem a to velký vzbudilo i jeho členství v nutí Rypíl. Ale o tom jsem již mluvil. A tento bohemský život však ještě Sabinu nepřivedl k davačství. Zlom nastal ve dlouholetém vězení. jsem říkal, že měl s manželkou v době odsouzení k smrti provazem a pozdější změně na 18 let těžkého vězení dvě děti. V té době to měla Josefina Sabinová nesmírně těžké, tedy ona se jmenovala Šenauerová, protože se nikdy neprovdala. Se dvěma dětmi se protloukala životem, jak to jen šlo. Živila se šitím, posluhou a nejsou fakticky doloženy, ale přesto se o tom hovořilo, že přežívala i s pomocí různých přechodných bohatých amantů. Ale jak říkám, nikde to není písemně doloženo. Přesto požádala císaře o Sabinovu amnestii a uspěla. V květnu roku 1857 se Sabina vrátil domů. Jeho dětem již bylo 11 a 9 let a neměl peníze. Snažil se, jak mohl. Vydal knihu napsanou ve vězení, stejně jako několik dalších povídek vzniklých za mřížemi, ale obdržel jen velmi nízké honoráře. Proto neváhal a opět se zapojil do českého národního dění. Přispíval do časopisu Jasoň, o němž byla policie informována, že s tímto časopisem spolupracují právě amnestovaní trestanci velezráci říše. Jenže to se ale mělo brzy změnit. Právě v té době hledal tehdejší policejní ředitel, baron Antonin Pojman, nové konfidenty, kteří by mohli sledovat život a práci nebezpečných českých politiků. V červnu 1857 měl však jen devět konfidentů, a to ještě ničemných, kteří se nedokázali vetřít do odpovídajících struktur. A pohled mu náhle padl na policejní složku, kde hned na vrchu byla složka Karla Sabiny. Sám policejní ředitel o tom později řekl toto. Můj pohled hned padl na amnestovaného Karla Sabinu. Někdejší Bakuninův důvěrník, bývalý domácí přítel Fričovy rodiny, mučedník české věci. Na tohoto vychytralého, v nejnuznějších poměrech žijícího literáta. Zatím se však ještě nic ale nedělo. V dubnu 1859 Nařídil nejvyšší policejní úřad ve Vídni znásobit policejní dozor nad nekalými živly, což byly politicky podezřelé osoby vytipované policií. Tito lidé pak museli hlásit každou změnu zaměstnání a prokazovat, odkud mají prostředky k obživě. Sabina byl samozřejmě mezi nejpodezřelejšími. A tak si je v červnu 1859 pozvali na policii v Praze kde jej s novým nařízením seznámili. Policejní tajemník Rudolf Sulzbeck si jej vzal k sobě a nabídl mu, že za podávání pravdivých informací mu bude umožněno, aby mohl zveřejňovat své práce a navíc jemu, člověku, který byl pořád bez peněz, nabídl první zaváděcí plat a to celých 100 zlatých měsíčně. To byly poměrně slušné peníze a Sabina to přijal. A také pracoval. Dostal klíci jméno Roman a začal práskat. I rodinu Fričoví, která mu hodně pomáhala. Práskal na Františka Ladislava Rígra a na všechny z okruhu vlastenství. Ještě více se začal zúčastňovat všech akcí, které vlastenci pořádali a díky své vynikající paměti pak podával pravdivé zprávy. Ty byly ověřeny a byly skutečně pravdivé, a Sabinovi se plat stále zvyšoval. Později dokonce sledoval vlastenskou činnost svého zetě Emanuela Vávru a prás práskal i na něj. Policii informoval nejen, co se dozvěděl o českých vlastencích, ale i o podezřelých čizincích a dokonce kvůli svým zprávám odjížděl na policii placené služební cesty do Vídně a Jeho zprávy byly všechny věrohodné. Nevymýšlel si jako ostatní konfidenti, když něco nevěděl, přiznal to. Policejní komisař František Javurek o něm ve své zprávě, která se dochovala, napsal toto. Za peníze je kmání ke všemu, jež to stále ještě nezanechal jistého lehkého způsobu života tím komisař Javurek, psal se německy, jak to tehdy bylo módní, tedy s dvojitým V a bez čárky na tá, tím prohlášením o lehkém životě Sabiny, Sabiny myslel zálivu v pěkných ženách a prostitutkách, kterým plynuli právě nemalé policejní peníze, které dostával. Jak to dokázal, možná se ptáte. O jeho způsobu později napsal spisovatel Antal Stašek. Tehdy, bylo to v létě 1859, potkal Sabinu v Krakově. Staškovi bylo v té době 17 let a ještě působil pod svým vlastním jménem, tedy Antonin Zeman. Stašek napsal, uměl vypravovat jako málo kdo. Každé slovo bylo živým obrazem, jen se tiskl všemi smysly do duše. Mne dojímal neobyčejnou silou, která z něho sálala a jakýmsi démonickým pološeremší bytosti, v níž člověk tušil plnost neznámého duševního bohatství. Jestli měl nějaké výčitky svědomí Sabina, že udával své vlastní přátele, se neví. Jisté je, že jeho prozrazení mu naprosto zničilo život. A jak k tomu došlo? Jeho špisování se provolilo zvláštní náhodou. A zase v tom byla závist a touha po penězích. V červnu 1842 byl od policie propuštěn pro neschopnost jakýsi policejní úředník ten začátkem července téhož roku, teda 1872, pardon, tedy roku 1872, navštívil novináře Julia Grégra v Národních listech a nabídl mu ke koupi složku se Sabinovým hlášením o bulharském literátu Vasilu Stojanovovi z roku 1861. Ten se usadil tehdy v Praze, byl pan slovanistou, podporoval české vlastenectví a dokonce se stal i jako cizinec členem umělecké besedy. Zkrátka pro policii zaváněl podezřelým slovanstvím a proto jej nechala sledovat. A kým? No, nikým jiným než právě Sabinou. A je ironí osudu, že z pro Sabinu znamenalo hlášení, které se v podstatě netýkalo českých politiků, protože policie se domnívala, že se věnuje ruské propagandě, tedy ten, ten Stojanov, a proto ho nechal, nechala Sabinou sledovat. Do té doby nikdo nevěděl, že Sabina dodal policii obrovské množství důvěrných informací právě o českých politicích. A další paradox. Pro onoho vyhozeného policejního úředníka spis o tom Bulharovi ukradl jiný policejní konfident jménem Ferdinand Kop a také pro peníze ale hlavně ze závisti na mnohem větší úspěchy agenta pod jménem Roman, protože ten totiž dostával také mnohem větší plat nežli kop. A proto chtěl jemu neznámého Romana diskreditovat, aby již nemohl policii donášet a kop by si tak mohl přijít na větší peníze. Ze spisu vypnulo, že s policií začal pracovat, tedy Sabina, již ve zmiňovaném roku 1859. Novinář Greger ten spis koupil. Nejdříve jej věnoval svým přátelům vlastencům, aby se poradili, co dál. V úterý 30. července roku 1872 proběhla v Praze důvěrná schůzka několika politiků a literátů. Mezi jinými byl přítomen Jan Neruda, Vítězslav Hálek a právě novinář Julius Greg. Byl tam pozván i nic netušící Karel Sabina. V té době ještě neohrožený vlastenec, mučedník, dlouho věznění pro vlast, spisovatel a uznávaný politik. Ten vstoupil do místnosti, ve které by se dala zítřená a na nejvyšší míru rozlešená atmosféra přímo krájet. Stačil jenom pozdravit. Když před něho položili na stůl policejní složku a usvědčili jej ze spolupráce s policií. Hned na místě ho označili za zrádce národa a vřet na těle národního obrození. Sabina byl totálně zrcen. Nezmohl se na slovo. Ruze se mu roztřásly a se sklopenou hlavou odešel. Teprve po tomto setkání novinář všechno zveřejnil a logicky si doplnil, když byli zatýkáni a vyslýcháni lidé, kteří se snali ze Sabinou, že donášel i na české vlastence, politiky a literáty, zkrátka na každého, o koho měla policie zájem. Jeho naprosté selhání v očích veřejnosti bylo tragické a postavilo jej naprosto mimo společnost, a to i těch, kteří sloužili tehdejšímu režimu, ale odsuzovali špicování. Všichni jeho přátelé, a bylo jich opravdu hodně, byli naprosto ohromeni, znechuceni a zdrceni, že se ve vlasteneckých kruzích mohl nacházet tak sprostý udavač, který se ale po celá léta tvářil jako věrný vlastenec a kamarád. Když jsem se koncem měsíce do Prahy navrátil, divná mne zpráva. Karel Sabina špiclem. Věř, věc k víře nepodobná a psychologicky zdánlivě nemožná. A přece to byla pravda, zapsal si pamětník Jaromír Čelakovský do svého deníku. Případ Sabina zaskočil každého už proto, že patřil nejen k velmi významným literátům. Všichni věděli o jeho skvělých libertech operám, ale patřil i k radikálním demokratům, kteří za svou činnost v roce 1848 seděli ve vězení a Karel Sabina tam seděl nejdéle. Jím sledovaní politikové mezi sebou potom vybrali sto zlatých, poslali mu je a vyzvali jej k odchodu z Čech. Byl to v podstatě výrok Národního soudu. Sabina si peníze nechal. Ale měl přitom u sebe ještě 450 zlatých od policie a tak vycestoval do Saska, ale dlouho tam nevydržel. Peníze rychle rozházel a zase zcela bez prostředků se vrátil do Čech. O tom, jak skončil, jsem již říkal. Je pohřbený na Ošanských zbytovech v Praze. Z osudu tohoto buditele jasně vyplývá, že i mezi lidmi vyznávajícími vlastenectví, národ a čeství se mohou vyskytovat zrádci. V historii tomu tak bylo vždycky. Jsem přesvědčen, když sledují současnou vlasteneckou nebo jinak řečeno alternativní scénu, že mezi těmi, kdo hálasně pronáší plamené vlastenecké projevy, nemusí být člověk bez poskvrnky, čestný a čistý. Jsem přesvědčen, že i mezi nimi se skrývá tu a tam novodobý Karel Sabina. My starší jsme byli od minulého režimu naučení analyzovat příčiny a následky a podle toho zaujmout postavení. Když dnes vidím, že některého vlastence a alternativce odsoudí jen za historický pořad a jiného, který dokonce za verbální zločin, když říkal pravdu, na dlouho sedí ve vězení a na druhé straně je člověk, který je několikrát zatčen, ale přitom nikdy nebyl policií ani nikým jiným obviněn, vyšetřován a nestál před soudem, tak si říkám, že novodoví Sabinové jsou asi mezi námi dodnes. Stačí jen pozorně sledovat dění a následky. Pokud nejsou, pak je to velmi podezřelé. A nyní otočím stránku. Podívám se opět na jednu ženu, vlastenku, spisovatelku a buditelku budu vyprávět osudy Karoliny Světlé. Původním divším jménem se jmenovala Johana Nepomucena Rotová, provdaná Mužáková. Karolina Světlá byl její literární pseudonym, pod kterým vešla do českých dějin. Narodila se 24. února 1830 v Praze a zemřela 7. září 1899 taktéž v Praze ve věku 69 let. Pocházela z jedné z větví velmi zámožné rodiny Rotovy, Jistě si všichni ještě pamatujeme na prosulou prodejnu úrota v Praze na Malém náměstí, která sice přežila dvě strašlivé světové války, ale nepřežila současné majetkové a sociální šílenství. Karolina Světlá měla sestru Sofii, podranou, probdanou pod Lipskou, která byla též spisovatelkou, buditelkou a překladatelkou a také o ní bude řek. Karolina Světlá byla sice vdaná, ale její jediná dcera jí zemřela jako mladá a další děti neměla. Vzhledem k faktu, že se narodila do velmi bohaté rodiny, dostalo se jí v mládí velmi kvalitního vzdělání. Kromě tehdy povinné Němčiny ovládina ovládala perfektně samozřejmě češtinu a francouzštinu, což tehdy byla řeč bohatších vrstev. Její život a dílo velmi ovlivnilo přátelství s Janem Nerudou, se kterým se po dlouhá léta vroucně milovala ale vzhledem k tehdejší morálce zůstal tento vztah pouze platonický a nikdy o něm nemluvila. Prozradila ho až její velká kamarádka Marie Němečková. Karolina Světlá se též velmi přátelila s Boženou Němcovou, která ji literárně také ovlivnila a na oplátku ji Karolina pomáhala finančně. Ze zahraničních autorů ji velmi ovlivnila francouzská spisovatelka George Sandová. Ve 22 letech 7. ledna 1852 se provdala za svého učitelé hry na klavír Petra Mužáka. Ten žil v letech 1821 až 1892 a ten, co by zapálený národovec a slavista, ji uvedl do kruhu České obrozenické společnosti, kde se velmi nejdříve zblížila právě s Boženou Němcovou. Tak, popravdě řečeno... Ona Němcová velmi dobře věděla, že Karolina Světlá má peníze a proto o to přátelství velice Božena Němcová usilovala. Literárně začala Karolina Světlá tvořit až koncem 50. let, kdy překonávala těžkou krizi způsobenou smrtí její tříměsíční dcery Boženky. A ještě jsem se nezmínil o původu jejího pseudonymu. Její manžel Petr Mužák totiž pocházel ze Světlé pod Ještědem, kam často zajížděli a proto si zvolila právě tento pseudonym a nejen to. V kraji pod Ještědem se jí neobyčejně líbilo, samozřejmě pouze v létě. A proto tam často zajížděli na letní byt právě kvůli své literární tvorbě. Od roku 1875 však trpěla oční chorobou a svá díla musela diktovat. Její sekretářkou, ale i společnicí byla její neteř Aneška Čermáková, později provraná Sluková byla velmi čiro, Světla, byla velmi činorodá a stala se členkou několika národoveckých emancipačních spolků. Tak například v roce 1871 založila tzv. ženský výrobní spolek Český, který pak několik let sama řídila a cílem byla pomoc dívkám z chudých rodin vzděláním a zajištěním práce společně s dalším přítelem a kamarádem Vojtou Náprstkem založili americký klub DAM, ale nezůstal jen u toho. Když jsem napsal, že byla členkou emancipačních spolků, nebylo to pouze o emancipaci českého národa, ale i o emancipaci českých žen. To se projevovalo nejvíce za jeho působení, co by novinářka a jejím hlavním tématem většiny článků bylo postavení českých žen v tehdejší společnosti a to v různých sociálních vrstvách. S manželem, profesorem Petrem Mužákem, bydlela v Praze v ulici ve Smečkách a později v domě u kamenného stolu na Karlově náměstí. Karolina Světlá byla přesvědčena, že ženy svými vlohami a inteligencí jednou dokáží, že jsou schopné studovat a rozhodovat se samostatně jako muži. Sama byla velmi emancipo, emancipovaná, samostatná a měla i štěstí, že profesor Mužák nevyžadoval od ní chování tehdy zcela běžné, tedy podřízenost ženy muži a nechával jí naprostou volnost. Svým rozhledem a chováním působila Karolina Světlá na nejbližší okolí jako žena, jaká se v tehdejší společnosti snad ještě nevyskytovala. Podívejme se na její dílo. Domnívám se, že je z většiny dnes již zapomenuto a tak jenom pro osvěžený paměti. Ve svých prozách byla, jak už jsem říkal, silně ovlivněna Boženou Němcovou. Poměrně často ve svých dílech narážela na tédejší sociální politiku, ale na rozdíl od většinové společnosti uvažovala o domácích služkách jako o členech rodiny. Zpočátku psala o pražském měšťanském prostředí, ale tato její díla příliš čtenářkou obec nezaujala. Svého největšího úspěchu dosáhla svými venkovskými prozami, z nich jsou nejslavnější ty, které vznikly za jejího pobytu právě v poděštění. Mezi její první otištěné prozy patří Černý Petříček z roku 1871, ve kterém líčí staropražský život obchodníka na trhu. V roce 1872 napsala a vydala silně protikatolický román Zvonečková královna, jim si velice znepřátelila katolické preláty. Ovšem, jak jsem mi řekl, k jejím nejslavnějším dílům patří prozy z venkovského prostředí. Vždyť do podještění jezdila čerpat inspiraci víc jak 30 let, vždycky na celé léto. Následujících pět románů patří k nejlepším a jsou nazývány podle toho vzniku ještěckými romány. Jedná se o vesnický román z roku, který řeší tragédii manželství bez lásky, nevěru a neopětovanou lásku, končící raději odchodem ženy pryč do zahraničí. V roce 1868 napsala román Kříž u potoka, ve kterém hlavní hrdinka Eva bojuje za rovnoprávnost žen, ale končí tragicky. Eva obětuje svou lásku, aby zachránila nemilovaného manžela, protože si nemohla vzít toho, koho chtěla. V roce 1870 napsala román, který se poněkud tématicky lišil, ale i on byl z venkovského prostředí a nechyběla tam ani emancipační snaha. Jde o román Frantina, kde byla, na rozdíl od tehdejší zcela běžné praxi, tato Frantina zvolena rychtářkou. V okolí však řádila banda loupežníků a ona poznává v jejich vůdci svého vyvoleného milence, o němž to předtím nevěděla, že je loupežník. Vede velký vnitřní boj sama se sebou, ale nakonec přemůže své city a vůdce loupežníků svého milého raději zabije sama. V roce 1869 napsala román Kanturčice a jde o román líčící problematické postavení ženy v tehdejší společnosti. Velice zajímavá ale byla hubička a jiné ještěcké povídky. Pod jedné z nich později napsala Eliška Krásnohorská libreto ke stejnojmené opeře Bedřícha Smetany. Samozřejmě jde o, o operu Hubička. Ostatní povídky v této knize však takového úspěchu zdaleka nedosáhly. Kromě uvedených knih napsala Karolina Světlá celou řadu povídek, Uveřejněných několika časopisech a kalendářích, ale úspěchu, uh, úspěchu ještěckých románů nedosáhly. Uh, ještě jsem neřekl, že ty ještěcké romány byly poměrně hojně prodávány a čteny. Vzhledem k tomu, že se často ve svých knihách zmiňovala o světle pod ještědem, je v tomto městě umístěn její pomník. Karolina Světlá je pohřbená na Olšanských zbytovech v Praze. A jelikož jsem se zmiňoval o sestře Karoliny Světlé Sofii Podlipské, tak se na ní nyní podívejme také. Narodila se v Praze 15. května 1833 a zemřela též v Praze 17. prosince 1897 ve věku 64 let také byla českou spisovatelkou a překladatelkou. O její rodině již hovořit nebudu, platí to tež jako u její sestry. Jen podotknu, že se jí dostalo skvělého vzdělání, při kterém byla vychovávaná stranou od všech vlasteneckých a obrozeneckých vlivů. Vše se u ní změnilo, když si ve svých 25 letech vzala za manžela lékaře, vlastence a buditele Josefa Podlipského, kteří tak říkajíc otevřel oči. Se svým starším manželem pak měla syna Prokopa a dceru Ludmil, Ludmilu, která se později provdala za Jaroslava Vrchlického. K tomuto sňatku dcery velmi přispělo i to, že se s ním, tedy s Vrchlickým, Sofie Podlipská velmi přátelila, začala psát články, kterými přispívala do několika časopisů, redigovala ženskou bibliotéku a vydávala svůj almanach souzvuk. Zároveň překládal s francouzštiným, především George Sandovou. Snažila se svými díly přispět k obrození českého národa, ale jak si jí chyběl talent boženy Němcové, ale i její sestry Karoliny Světlé. Pro přílišné zdůrazňování výchovních prvků, nedostatečné prokreslení postav, konstrukci děje směrem k násilně šťastnému řešení či liricky rozplizí sloh, nenašlo její dílo u veřejnosti významnější odezvy. Snažila se i o historická témata, například Aneška Přemyslovna z roku 1879 či Přemysl Otakar II. z let 1892 až 1993, ale její znalosti historie byly, byly natolik nedostatečné, že se dopouštěla fatálních historických chyb. Její největší význam tam spočíval ve výchovné, tak spočíval ve výchovné tvorbě pro děti, rodiče i učitele, ve kterých velký význam kladla na výchovu k vlastnictví a čežství. V tomto spočítá její přínos pro české národní obrození. Jinak ale byla Sofie podlipská, velice plodná, co se literatury číče. Na rozdíl například od božiny Němcové, nikdy netrpěla nedostatkem peněz, nebo její manžel hodně vydělával, a navíc byla podporována velmi bohatou rodinou, takže se mohla věnovat pouze svému psaní. Věnovala se i psaní divadelních her, napsala jich dokonce 13, ale ty se nijak neprosadily. Stejně jako její sestra Karolina Světlá, je i ona pohřbená na Olšanských zbytovech. A nyní, na závěr dnešního povídání o českém národním obrození a o několika hlavních postavách tohoto hnutí, se podívám na jednoho z největších, a nejvšestranějších osobností té doby. Na českého spisovatele, básníka, dramatika a překladatele podívám se na Jaroslava Vrchlického. Jeho monumentální dílo, obsahující všechny žánry literární tvorby, patří k jednomu z nejbohatších a nejvšestranějších v dějinách české literatury. Jaroslav Vrchlický, vlastním jménem Emil Jakub Frída, se narodil 17. února 1853 v Lounech a zemřel 9. září 1912 v Domažnici. Narodil se sice v Lounech, ale asi po roce se jeho rodiče přestěhovali do Slaného, jenomže jaksi bez něho. Svého synka totiž poslali k jeho strýci, faráři Antoninu Kolářovi do Ovčáru Kolína, kde Emil žil do deseti let. Zde také začal chodit do školy, aby se vrátil do Slaného, když nastoupil do tamního gymnázia, což bylo v roce 1862. Zde byl jeho spolužákem Václav Beneš Třebíský, což byl později velmi vlastenecký katolický kněz, spisovatel a významný buditel. Ze Slaného přestoupil do Prahy, ale nakonec v roce 1872 maturoval v Klatove. Již od počátku svých středoškolských studií začal psát verše a s úspěchem je recitoval spolužákům. Pseudon Vrchlický si zvolil na návrh jeho spolužáka z Klatovského gymnázia Josefa Tomajera, později jednoho z největších českých lékařských kapacit a zakladatele české lékařské vědy. Jako studenti a kamarádi spolu totiž jednou na jaře navštívili údolí řeky Vrchlice u Kutné hory, a to bylo celé nádherně rozkvetlé mnoha druhých květin. Vrchlický s Tomajarem se posadili a společně se nechali opájet tou nádherou a Vrchlický mimo děk začal recitovat slova básně, která je, z té, která je z té krásy napadala. Jednou budeš slavný básník, ale máš špatné jméno. Chtělo by to něco ryze českého a znělejšího. Jsme u Vrchlice. Což kdybys přijal pseudonym Vrchlický? zeptal se o to Vrchlickému se to jméno zalíbilo. Ale i hned si k němu přidal jméno Jaroslav, protože slavil Jaro a vzniklo jméno. Slavné jméno, které se u nás objevuje a zaznívá dodnes velice často, Jaroslav Vrchlický. Mimochodem, kvůli tomuto slavnému jménu a jeho nositeli, vytesal v roce 1919 kutnohorský sochař Josef Chvojan do pískovcové skály v onom údolí Vrchlice na ploše přes 12 metrů čtverečních jeho podobiznu. To kvůli člověku, který jméno řeky a údolí tolik proslavil. Veden později příkladem svého strýce faráře, kterého si nesmírně vážil, nastoupil v vrchlický po do pražského arcibiskupského semináře. Ale v roce 1873 raději přestoupil na filozofickou fakultu Karlo Ferdinandovy univerzity v Praze, kde studoval dějepis, filozofii a románskou filologii. V době těchto studií učil, aby si přivydělal češtinu, francouzského historika Ernsta Denise, jenž mu na oplátku zprostředkoval první kontakty s francouzskou literaturou. Tak, a teprve nyní se vyjádřím k tomu, co jsem záměrně při vyprávění o Sofii Podlipské zamlčel. První literární práce vrchlí, vrchlickému zprostředkovala právě redaktorka Sofie Podlipská. S níž se velmi, ale opravdu velmi zblížil. Podle dochované korespondence se do ní šíleně zamiloval a bylo to oba polné. Jestliže mezi nimi bylo i něco víc, to se neví. Sofie Podlipská si ale až moc dobře uvědomovala tédejší vztahovou morálku, své finanční zabezpečení manželem a tak tuto situaci vyřešila šalamounsky. Nabídla vrchlickému životnímu vztahu i sňatku svou tehdy patnáctiletou dceru Ludmilu, a vrchlický na to bohužel přistoupil. Tím ale byly oficiálně vysvětleny jeho časté návštěvy u Podlipských, no a později se Ludmila stala jeho ženou. Tento vztah, až se říci, že dvojnásobný, vyústil v jeho první sbírku milostných lirických básní z Lubin, kterou mu pomohla vydat právě Sofie Podlipská. Po jejím vydání se vrchlický vydal na poznávací cestu do Itálie. Z bohaté, dodnes zachované korespondence nevyplývá. Zdali láska vrchlického k podlipské dospěla k naplnění. Na to si oba i v dopisech dávali veliký pozor. Ale v tehdejších společenských vrstvách, kam oba patřili, se ozývali nejrůznější hlas. A na úplný závěr dnešního povídání o buditelích a obrozencích jen uvedu, že se Vrchlický v té době stýkal a navázal přátelství i se Zikmundem Vintrem, Josefem Vásovem Sládkem, ale i Alojzem Jiráskem. A ještě jedna perlička. Vrchlický již jako známý literát vymyslel a s oblivou používal slovo pábit. To říkal pokaždé, když, se, když si šel z jednání zakouřit. Jeho slovo později ještě dále posunul Boubil Hrabal, například v knize Pábitelé. Ale na rozdíl od pravdy, protože já jsem se domníval, že Pábitelé jsou, je výmysl Bohu byla Hramala, který ten význam znamená takový, takový, lidi, kteří něco dělají a moc to neumějí. A vůbec jsem neči netušil, že slovo pábit vymyslel vrchlický když si šel z těch jednání zakouřit. Vidíte, co se všechno člověk nedoví. Ale o dalším osudu a tvorbě Jaroslava Vrchlického si opět řekneme až příště a bude to velmi, velmi zajímavé.